situace, kdy zmenšujeme prsa, se dá provést několika metodami. Podle toho, jak jsou prsa velká, která ta metoda je ideální pro ten který případ. Většinou ta operace trvá 2,5 až 3 hodiny. Pacient zůstane 1 až 2 dny na klinice. Potom stráví asi tak 14 dní, 3 neděle v domácím rekonvalescentním režimu a za 6 týdnů je v pořádku.